Přátelé, dobrý večer vám všem. Další příběh nebezpečných vztahů a musím říct, že na jedné straně je mi z mailu, který přišel, tak trošku smutno, na druhé straně si myslím, že tady může být i docela veselo, pokud tedy nebudeme všichni společně s otevřenou pusou. Ale to uvidíme. To uvidíme, každopádně příběh napsal Stanislav. Stando, zdravím, hezký večer. Dobrý den, hezký večer. Měl jsem říct ženatý Stanislav taky. Už ano. Stando? Jste se chtěl ženit, anebo vás k tomu donutila vaše žena? Teď já se ptám schválně, protože ona je starší než vy. Přesně vy, tak, starší je. Vypadáte jako chlap, tak je to fajn, ale vás dělí 7 let? Nevíc? 7 let, přesně tak. To je dost. A navíc jste vyženil syna. Přesně tak. Říkejme tomu třeba takový bonus. Bonus. Tak fakt, teď k té otázce. Chtěl jste se ženit? Tak když jsem byl mladší, tak jsem se určitě ženit nechtěl. Nicméně už teď svoji ženu, tak jsem s ním měl názor. Jasně. Takže prostě jste si řekl, hodná do nepohody, jak jste psal. Přesně tak. Jste říkal, že na jedné straně se umí krásně vyladit, obléknout, učesat a vezme si lodičky a bude tančit. Klidně, vy jste to tam napsal v Rudolfínu na parketě. A na druhé straně si nazuje holínky, vezme tepláky a jde do lesa na houby. Mně se to strašně líbilo jako ten příměr, protože přesně o tom by měl být vztah, o tom, že se lidi k sobě tak nějak jako dostanou blízko, přizpůsobí se. Přesto všechno jste ale tady. To znamená, že něco není v pořádku. Já teda vím, že něco není v pořádku, ale naši diváci teď asi přemýšlejí po těch prvních větách, proč mladý kluk, který se oženil, dobrovolně se oženil, získal bonus v podobě syna, dospělého syna. Tak vlastně proč je tady? Co je za problém v manželství? Vy jste spolu se ženou s Hedvikou 4 roky? Tak nějak to je. Už to bude 5. Bude pomalu 5 let. To už je dlouho. Přesně tak, poznal jsem ji v 18 letech a hned jsem se rozhodl, že do toho třísknu. Neskutečný, co nám to říkali vaši doma? No ty byli nadšený. Jako ironicky nadšený? Nebo no samozřejmě ironicky. Jasně. Ale zase po 2, po 3 letech si Hedviku oblíbili a jsou taky šťastní. Teď mi ještě řekněte jednu věc. Jste mladý chlap a máte nevlastního syna. Uvažujete o svých vlastních dětech? Určitě uvažuju. Jo. A Hedvika? Že o tom takhle mluvíte. Ono, já bych rád navázal na vaši předchozí otázku. Povídejte. Občas ty bouřkový mraky vždycky přijdou. A ty chodí všude. A bohužel přišli i k nám. Mm-hmm. Nicméně já jsem teď trochu ve slepý uličce, protože... Nevím. Přece jenom těch zkušeností za sebou moc nemám a Hedviku mám hrozně rád a nechci ji ublížit. Mm-hmm. Já ji nechci zlomit srdce, ona má nějaký sen, nějaký svůj cíl a... A vy chcete být ten pohodový manžel, přesně který tak. Je tolerantní, přející, který je podporovatel. Tak, který je podporovatel. No měli bychom se dostat k věci. U vás se toho hodně změnilo, protože Hedvika, jestli se nepletu, přestala pracovat. Ano. Začala se věnovat svému koníčku. Ale to, že se začala věnovat svému koníčku, to je trošku vaše chyba. Vy jste ji podpořil, vy jste ji vnuknul tu myšlenku natočení videa. Podívejte, já jsem to dřív bral spíše jako, že to bude její koníček, že je to něco, v čem se ona bude vidět, že jí to dá chuť do života novou. Jasně. Něco oživit, pořádně ten oheň přiložit do ohně. A asi to vzala trošku víc vážně, než jsem doufal. Mhm. Ono... Nevím, jestli už jste říkal, ona začala zpívat. Hrozně miluje zpívání. Neříkal jsem to, já jsem to nechal na vás. A od malička už, když byla menší, tak prý říkala, její matka říkala, že chtěla být zpěvačkou, furt zpívala. Nicméně pak začala studovat a od toho snu se už oddálila. Jasně. Nicméně pár let po svatbě jsme byli na karaoke party s přáteli. Mm-hmm. A nevím, nějak si to zpívání zalíbilo. Začala si prospěvovat doma. Mm-hmm. A... Chtěla do toho jít, já si myslím, že nemá špatný hlas, já si myslím, že zpívat doopravdy umí. Jasně, vy jste říkal, ale... že vám tím spraví vždycky náladu, že teda zpívala všude. Určitě, na chodbě, když přijdu domů z práce naštvanej, tak... Tak vám zaspívá. Nechci říct, že přijdu domů a řeknu zaspívej, ať mám lepší náladu, ale určitě hned mi bylo líp. Jasně, což je hezký, jako to je hrozně fajn. Já teďka úplně odbočím, ale vy máte nějaký koníčka? Zpívat? Já mám práci. Já si myslím, že mi řeknete, že zpíváte taky. Nebo, že bychom zpívali duo doma. Nebo že třeba hrajete na nějaký hudební nástroj, že ji pak doprovázíte. To si dělám teďka trošku legraci, ale...
Ale tak jasně, takže jste hodně v práci a teďka asi jste dvakrát tolik v práci, protože musíte živit celou rodinu, když vaše žena přestala pracovat. Teď už se dostávám k té vážnější části, protože... A když tak mě opravte, jestli jsem to špatně pochopil z toho vašeho e-mailu. Natočilo se první video a vlastně jí se i ta odezva od lidí, přátel a tak dál, vlastně zalíbila a řekla si, že se tím bude živit. Takhle, natočili jsme to spolu. Jo. Ona chtěla jakoby vidět, chtěla si to vyzkoušet, tak jsme vzali telefon, obyčejný telefon, že natočíme krátké video. Natočili jsme, nicméně... Asi jí potom trošku narostly křídla. Já myslím, že to video má úspěch, má tam nějakou sledovanost, menší úspěch to má. Nicméně mě máma taky od malička říká, že jsem hezký a že dokážu všechno. A pravda to není. Jak to? Tak jakoby hezký jsem, to je samozřejmost, no, ale všechno nedokážu. Tak jste ješitnej, teda to vám můžu říct, ale každý pap je ješitnej. Jak bych to řekl, no. Jsme natočili, zpívá tam hezky podle mě, ale asi v tom vidí trošku víc, než v tom doopravdy je. Jinými slovy, a teď řeknu tu větu. Žádná hvězda z ní nebude. Žádná Celine Dion, žádná Lucie Bílá. Neřekl bych hlavní zpěvák, ale spíš předskokan. Na tom koncertě, možná časem, kde by ten trénink byl. No, a to je předmětem toho všeho. Proto jste tady. Vy si myslíte, že to se podaří zlomit? Já chci spíš jenom, aby viděla to, co vidí všechno okolo ní. Já se přiznám, že jsem si ta videa, protože už to není jenom to jedno video, tak jsem si je prohlédl i s mými kolegy. Dívali jsme se na ty komentáře, které tam jsou. To, že najdete pod jakoukoliv fotografií, videem na internetu a tak dál, kladné i záporné hodnocení, to mě nechává v klidu, protože když se pak podíváte pozorně, tak ta záporná hodnocení většinou mají anonymní niky a nebo tam není vůbec žádná fotka, prostě nic, jako nedává to žádnou přidanou hodnotu. A není tam ani argument toho, proč je to špatný, jo? Není tam žádná kritika, je to jenom zprostý. Když těch negativních komentářů přebývá a jich je stále víc než těch pozitivních. Jinými slovy, když nenajdete ten pozitivní, tak je to potom problém. Už je to špatné. Když se do toho zapojíte vy jako manžel, když to potom má další přesah, že se to promítne do života syna, tak byť je dospělý, tak pořád studuje, pořád chodí do školy. Ano, stále studuje. Když se to dostane mezi přátelé, je to prostě problém. Je to problém. Kdybyste chtěla, aby se Hedvika vrátila do práce, je to tak? Aby začala žít normální život a aby si zpívání nechala jako koníčka. Klidně, i kdyby našla nějaké placené místo, kde bude zpívat, nemám s tím problém. Víte, co mě překvapilo? Když jsme se vás ptali na takový ty běžný náklady a tak dále, protože vím, že se platí hypotéka, tak všechno se zvládá, to znamená, ten koníček dle slov vaší ženy není nijak náročný finančně, nezatěžuje rodinu, takže jediný zdroj příjmu, který chybí, je její příjem, její výplata. Což není samozřejmě málo, i kdyby to bylo 20 tisíc, tak pořád jsou to peníze do rodinného rozpočtu, vám uleví, přidají vám. Vlastně. I když se teď nemáme špatně, tak přece jenom peníze navíc je vždycky hodně. Ale je to na vás. Je to na vás navíc. Syn studuje, je to tak, že chodí na brigády, ale víme, co to je brigáda. To je tak na pokrytí jeho nákladu, aby mohl vzít holku do kina nebo něco podobného. Dobře. Tak to vezmeme rovnou za ten konec, za který to vzít musíme, a to je vaše žena. Ta je tady. Já než ji pozvu, tak musím říct k tomu všemu jednu zásadní věc. Ona sem nejde kvůli problému, ona žádný problém necítí. Ona sem jde proto, že ví, že bude hvězdou a že televize je pro ní přínosem, aby se ukázala, aby se zviditelnila. A teď se vás malinko zeptám. Mám po ní chtít, aby zaspívala, nebo ne? Podívejte se, já ji miluju. Je to moje žena, já pro ní udělám první, poslední a já jsem tady, aby se mi pomohl. Já nechci, aby zpívala. Dobře. Tak jo. Hedviko, prosím. Dobrý
večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Pojďte opatrně, nezakopněte nám. Takhle přichází hvězda, jo? Tak. Máte tady vedle sebe svého muže, mladého muže, hezkého muže, jak říkal. Tak já si myslím, že pro každou ženu musí být hrozně příjemný, když o ní tenkrát kluk projeví zájem. A vlastně nakonec se to všechno podaří a ten vztah funguje. Milujete svýho muže? Ano, miluju. A svýho syna? Toho úplně nejvíc. Tak. Je fakt ten, že se budeme bavit dneska o vás, ale trošku z jiného úhlu pohledu, než byste asi očekávala, protože vím o vašem koníčku, vím o tom, co je vaším snem, řeknu to jedním slovem nebo dvěma, být slavná. To byste si přála. Kdy jste objevila v sobě talent? No už od dětství. Fakt? No, od dětství mi říkali zpěvánko. Aha. Takže když mě budete hledat na Facebooku, tak jsem tam pod názvem Zpěvanka. Super. Baví vás to? Pořád? Jo, hodně? Baví. A od chvíle, kdy vás podporuje váš manžel, tak vás to baví víc? Baví mě to pořád stejně, ale jsem ráda, že mě podporuje. Uh-huh. Nebo respektive podporoval. Ale že se mu to líbí, uh-huh, tak to je takový milý, no. Přesto všechno, já si myslím, že víte, že jsme tady spíš kvůli věcem, které se mu úplně nelíbí, které by se měly změnit. A já teďka budu narážet spíš na takovou tu skutečnost. Když je rodina, máma, táta, syn, nebudu vůbec řešit, jestli je vlastní nebo nevlastní, protože vy jste říkal sám, že Pepa je pro vás prostě váš syn, tečka, vykřičník. A rodinný rozpočet je jenom jeden, tak když se jeden z těch dospělých rozhodne, že přestane pracovat a bude se věnovat svému hobby, tak se to někde promítne. A teď se to promítlo tak, abyste nestrádali, váš muž pracuje daleko víc, než pracoval, a vy se můžete věnovat svému koníčku. Je to tak. Myslíte si, že vás to uživí? Jako, nevím, jestli mě to úplně uživí, ale prostě něco by z toho mohlo být, takže... A kdy? Já se teď jenom ptám na to, že samozřejmě točit písničky, točit videa, to je fajn, ale ty lidi, kteří s váma pracují vlastně tady na těch vašich projektech, protože teď už to není manžel, tak to všechno něco stojí. To ano, no. Mě spíš jakoby překvapuje to, že... jsem v tomhle pořadu, protože manžel mi jako řekl, že se v tom pořadu jako objevím, že bude vidět moje tvář, ale nebude se povídat jakoby o mém zpívání, takže jako před celým národem, že jo. Ale na druhé straně to vám mohl slíbit manžel, ale manžel sám neví, na co se ho zeptám a na co se zeptám vás, takže s dovolením pořád bych si to nechal na sobě, abych se ptal na věci, které zajímají mě, protože jsou to věci, které zajímají taky vaše blízké. A jenom se vás možná nechtějí zeptat, bojí zeptat, nebo se bojí některé věci pojmenovat. A já se přiznám, já jsem tady o to, abych ty věci pojmenovával tak, jak jsou ve skutečnosti. To, že zpíváte, zpíváte ráda, to je pravda. To, že nechodíte do práce, to je pravda. Ano, to je pravda. To, že zatím zvládáte rodinný krb, když to tak vezmu, protože pořád ještě vaříte, uklízíte, staráte se o domácnost, staráte se o společnou kasu, do které manžel vkládá peníze, tak to pořád nějak zvládáte. To pořád děláte vy. Takže jsem vlastně zatím neřekl nic špatného a jediné, co jsem slíbil vašemu muži, že po vás nebudu chtít, abyste zpívala veřejně. Protože to já vám klidně zaspívám. Třeba k tomu dojde. Ale zase na druhé straně, víte, tady nemáme vůbec žádný hudební podklady, tady nemáme nic. Ne, takže... pořádku, to byl vtip. To byl vtip. Nezaspíváte, nechcete zaspívat. Představte, že bych teďka ten vtip promítnul do skutečnosti a řekla, ať zaspíváte. No tak, jako že bychom se odvrátíme to zpátky, jako že jsem nic neřekla. Tak, jako že jste nic neřekla. Takže akorát, že já nikdy nic nevracím zpátky, já to nechávám tak, jak to je. My to, tak jak si někdo myslí a některé hvězdy si myslí, že my to tady zastavíme, že to nastřihneme a že vyčistíme to, co bylo řečené špatně, to takhle není. Tady je to tak, jak to je.
Mě spíš jako líto, že můj manžel to teď vidí jako nějaký problém, jo? Protože on byl ten, kdo mě v tom podporoval a kdo mě... A ty vztahy jsou vždycky o problému. Já tě v tom podporoval, protože jsem ti viděl, jak jsi vypadala, jak jsi se tvářila, když jsi začala zpívat, když jsi vzala mikrofon do ruky, jak jsi byla šťastná. Jak jsi najednou začala užívat všechno okolo sebe. I vás? Prosím? I vás? Pardon. Vy jste říkal, že jsi začala užívat všeho kolem sebe. Ptám se, jestli jsi začala užívat pocítil, i vás. Určitě, jako. Taky jsem to pocítil. I to je přesně životě. To, co jste říkal před chviličkou, abych na to navázal, že jste říkal, že když jste měl špatnou náladu, byl utahaný a začala zpívat v koupelně, v autě a podobně, takže vám spravila náladu. Tak to je to fajn, to je to hezký. Ne kvůli tomu zpěvu, ale kvůli tomu, že jsem ji viděl, že je šťastná. Tak. A teďka jste tady taková naštvaná a nešťastná. Vy se zlobíte na svého muže? No, jako zlobím, jo, protože já jsem na ty vztahy jako koukala. Myslela jsem si, že si prostě, že se budu třeba něco mi chce říct ohledně našeho vztahu nebo něco takového, ale neviděla jsem, netušila jsem, že tam vyjde jakoby, že můj zpěv je jako problém prostě, jo. Takže, což už mi naznačil v zákulisí, že vlastně by se o tomhle chtěl pobavit. Mm-hmm. A že to takhle vidí. Mm-hmm. Ale chápete, že váš muž tady není jenom kvůli sobě? Že tady je kvůli vám, že tady je kvůli vašemu synovi, že tady je kvůli vašim přátelům a že tady je kvůli vašemu manželství, vaší rodině? Já se vás zeptám na jednu věc, na kterou jsem se ptal vašeho muže. Jestli uvažoval o tom mít v budoucnu ještě své vlastní děti, protože teď poprvé použiju, že Pepa opravdu není váš syn, je to nevlastní syn, vyženěný syn, dospělý syn. Mluvila jste někdy se svým mužem o tom, že byste ještě měla dítě? Jo, bavili jsme se o tom. Kdy? Na začátku vašeho manželství nebo vztahu? Na začátku našeho vztahu. A od té doby ne? Tak já už jsem přeci jenom o 7 let starší. A velkýho syna už mám a jako teďko na to nějak nebyl čas, nebo prostě tenhle se k tomu nějak nevyjádřil. Už natáčíš prostě videa teď, no. No. Je pravda, že by se to dítě bylo, že bych mu mohla od narození zpívat. To byste mohla, ale nemohla byste právě točit ta videa, nemohla byste být v uvozovkách, teďka řeknu, hned tou slavnou, protože byste se chviličku alespoň musela věnovat miminku. Nechci říct, že renomované zpěvačky nemají děti. Mají děti, ale ty mají tu kariéru už takovou jako rozjetou, zaběhnutou. Pořídí si dítě, už vědí, co ta profese obnáší a tak dál. Vy jste přece jenom na začátku a já teďka řeknu jednu důraznou větu. Vy tady nejste kvůli zpívání, to je pravda. Vy jste tady kvůli vašemu manželství, kvůli vám, kvůli tomu, co všechno se děje a musím říct, že ani váš muž neví, co všechno se děje. A myslím si, že Standa bude za chvíli nepříjemně překvapený. Já si myslím, že manželství je o důvěře, o tom, že si lidé říkají všechno. To hezké i to nehezké. Jsi mi něco neřekla? Standu, jestli to s dovolením necháte na mě, ještě na to není ten příhodný čas. Já jenom vím, že vaše žena se na mě bude zlobit dneska. Je tady váš syn. Já vím, že to víte, že vy už čekáte, kdy přijde, už jste celá natěšená, aby tady Pepíček byl, ale musím říct, že vám Pepíček úplně nespraví náladu, byť vás má rád jako maminku. Josefe, prosím. Dobrý večer. Dobrý večer. Posaďte se. Josefe, umíte zpívat? Já bohužel zjedil tady to. Ne, tak ani po tatínkovi, já nevím, jste vůbec v kontaktu se svým tátou biologickým? Jakoby jsem, ale nějak, není to nějak extra vážný, jakoby. Jasně, nejste, že byste se nějak navštěvovali. Jasně, jakoby moc. Bavíme se spolu i takhle, ale jakoby nic moc. Není to nějaký extra. A nepotřebujeme, víc. Já spokojený tady s Táňou a to je dobrý. Jasně. Je dobrý, že Stáňa vás bere, nebo Stanislav vás bere jako syna, vy ho berete jako tátu, což je hrozně fajn. Vy si rozumíte. Bavíte se o mámě? Jakoby bavíme se občas spolu, byli jsme spolu i na pivě v hospodě.
Jo, vy jste vlastně dospělej, to je pravda. Jasně, no. Ty jsem chtěl říct, jak to, že chodíte s dítětem na pivo, ale... Nedávno jsme oslavili. Ano, ale mě došlo, že když je plno lety, tak proč by nepil pivo? No, byli jsme jakoby na pivě spolu, bavili jsme se o tomhle a taky je v šoku, jakoby. Nevíme, co máme s tím dělat. Je jakoby dobrý, že našla v sobě talent, že zpívá, ale už to je jakoby, že moc, bych řekl. No, vy tady jste teď proto, že já vím, že se vám to bude říkat asi špatně, ale nakonec je to dohoda i s tátou, aby se některé věci napravily, aby se mamča nad některýma věcma pozastavila. Já jsem říkal, že vy pořád studujete, chodíte do školy, máte spolužáky, máte kamarády a tam je, Hedvíko, jenom abyste to pochopila, druhý problém. Problém je takový, že my se lidi doma smějou, kamarádi už, že třeba ti vidí na YouTubečku, jak tam si pod mě zpěvanka zpíváš tam, jakoby. A já když třeba jdu ven, nebo tak, tak si ukazujou prostě. A mi to jako fakt trapný. Já jsem dřív nebyl žádný problém ve škole, ale když si dala ty videa ty, tak to jako začalo. A jako já uvažuji o tom, že půjdu na jinou školu asi. Protože tohle, jakoby, to je na mý moc. Když půjdeš na jinou školu, tak... No, tak já doufám, že potomhle, jakoby, s tím skončíš. A aby se chovala jako normální máma, normální ženská, jakoby. Jako jinými slovy, že ten svůj YouTube kanál vypne? No, doufám tomu, jakoby no. A nebo když nějak to udělat nějak normální prostě, protože tohle překračuje všichni meze. Mě jenom překvapuje, že prostě si tady to dozvídám jako až tady, jo? To se nedozvídáš až tady. Jako dozvídám se prostě, že to, tady ty problémy s tou školou, to nikdo jako netušil. A že mi to prostě takhle vpálíte v pořadu Barrandov prostě, kdy to... No, já jsem ti takový naznačoval. Fanda ti to všechno říkal. Já ne. To vím hned úplně od začátku, říkal ti to stejně jako mě, jenom ty jsi ho nevnímala. Ty ses připravovala na další video. Říkal jsem ti třeba po ránu, když jsem šel do školy, když jsem třeba přišel ze školy, měl jsem své povinnosti ve škole, ale ty prostě si nevnímala. Měla si prostě svoji hlavu a jako... Tak jsem říkal, že to asi nemá cenu, že prostě se stáním nějak pobavíme o tom a... Bavil jsem se o tom, jakoby no. Tak nevím, co s tebou. Je to jako fakt šok, no, tady být takhle před celým národem, to je takový... strašný, no. Hedvíko, nikdo vás nechce utápět. To ani potopit, ani znemožnit. Jde jenom o to, že člověk musí někdy vyvažovat, co je koníček, co je reálný život, na co má, na co nemá. Tak kdyby po mně někdo chtěl, abych byl vrcholový lyžař a skákal z můstku, tak toho se nikdy nikdo nedočká. A pak je ta druhá věc a to je ta zásadní a znovu se k ní vrátím. To je rodina. To je to, jak ta rodina funguje, co ta rodina umožňuje a asi mi dáte za pravdu, když se chlap rozhodne, že bude sportovat, chodit do fitka, tak v první řadě musí pracovat, aby byly peníze pro domácnost a pak mohl chodit s chlapama do fitka a mohl investovat třeba do nějakých věcí, které to fitko potřebuje, nebo když bude rybařit, aby si mohl koupit udici a aby měl čas chodit na ty ryby, tak zase to musí nějakým způsobem vykompenzovat. A já jsem nikdy takhle, pardon. Ne, a toho koníčka vy musíte taky nějak vykompenzovat. Já jsem jako nikdy mě prostě nenapadlo, že je to až takhle velký problém, nebo jsem si ho nechtěla připustit, jo? Nebo jste ho nechtěla slyšet? Spíš jsem ho nechtěla slyšet, jo. Jako chvíle mám pocity, že prostě mě někdo toho koníčka chce vzít. A že vlastně je to můj koníček v dětství, pro který žiju, jako jo. Jestli se to teďkon stalo nějakým... Ale ty teďko nemáš žít pro zpěv, ty máš žít pro svýho syna, pro svou rodinu. Ten zpěv tě má dávat tu ale energii do toho života. No, já potřebuji někoho, kdo mě bude v té škole podporovat, jakoby. Ale ty to zatím nejsi, jako. Já potřebuji třeba s úkolema pomoc, nebo s nějaký projekty třeba různý. To všechno, co vám Hedvíko říkají, co vám říká manžel, co vám říká váš syn, tak to jsou věci, které jsou možná za 5 minut 12, ale možná taky 5 minut po 12. A vy možná jste naštvaná, že jste tady, já to na vás vidím, ale buďte ráda, že jste tady, protože představte si, že byste mohla přijít o syna, že byste mohla přijít o manžela, že byste mohla zůstat sama a že by vám potom už nepomohl vůbec nikdo. Víte, co je nejhorší v životě lidí? Že začnou žít svůj život sami pro sebe a nedělí se s těmi věcmi, s těmi nejbližšími. A já teďka už malinkým krůčkem spěju k jedné věci, kterou vás rozlobím úplně
ze všeho nejvíc. Protože my tady máme ještě jednoho hosta. Je to vaše kamarádka. Je to vaše sousedka. Já vím, že sousedů máte v ulici strašnou spoustu, ale myslím si, že jedna je ta, která je ta nejbližší. Co když vám řeknu, že vás má ráda, co když vám řeknu, že zároveň přichází pro to, aby vám pomohla? Tak asi to tak je. Jak? Jako, že vám chce pomoct? Když to tak tvrdíte, že mě má ráda, ale zároveň mi chce pomoct. Se teda úplně nevím v čem, ale jako pořád... Víte, že mluvím o Aně? Tak jako je to moje nejlepší kamarádka, že? A přátelé jsou od toho, aby pomáhali. A víte, že přátelé jsou taky od toho, aby říkali pravdu v některých situacích. I když slíbí, že třeba budou mlčet. Tak jsem zvědavá, no. Vy netušíte, o čem budeme mluvit? Asi tuším, no. Dobře. Ano, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Posaďte se. Jste taková zvláštní bytost a jste v nevýhodné roli, protože je to tak, že když je člověk kamarád a přítel rodinný a navíc soused, tak to je každodenní potkávání se. Navíc znáte jak Pepu, tak znáte Standu a v té rodině jste oblíbená. Teďka máte přijít s něčím, co slíbíte, že neřeknete, a na druhé straně víte, že už to musíte říct, protože kdybyste to neřekla, tak se to bude prohlubovat a prohlubovat a prohlubovat. Hedvika je teďka určitě naštvaná, protože myslím si, že teď už ví přesně, o čem budeme mluvit. A já vím, Stando, že asi budete překvapený. A původně jsme zvažovali, jestli tady má být váš syn, ale je dospělej a vy jste to řekl několikrát. A vlastně to, že jste tady, tak to je i záležitost jeho, protože vás v tom podporoval. Než vám dám slovo, tak já se malinkou oklikou vrátím k tomu koníčku. Když je koníček koníčkem, je to všechno hrozně fajn a každý koníček něco stojí. Když člověk obětuje tomu koníčku úplně všechno a přestane pracovat, tak to neznamená, že ten koníček nic nestojí. A vy, Hedviko, držíte rodinnou kasu, do které jste kdysi přispívala, váš muž přispíval, Pepu jste nechali stranou, protože peníze, které si vydělal, tak aby si je použil sám pro sebe, takhle to zůstalo. A vlastně váš muž se teďka stará o celý chod té rodiny, platí hypotéku, platí prostě úplně všechno, byť vy s těmi penězi hospodaříte. Můžu vám položit jednu otázku? Povídejte. Jak vycházíte s těmi penězi? Špatně. Já vám tady nebudu prostě tvrdit opak ani lhát a bránit se v tomhle, prostě vám říkám tak, jak to je. Ale je to tak jenom proto, že víte, že tady sedí Ana. Protože vašemu muži jste říkala, že vycházíte úplně v pohodě. Že váš koníček nic nestojí. Tak nebudu před Aničkou tvrdit, že to je v pořádku, když je to moje nejlepší kamarádka a když objevíme, jak na tom finančně jsem, že jo. Mm-hmm. Nebo jsme, respektive. A jak to, že to ví Ana? Jak bychom na to měli být finančně? Peníze máme. Peněz máme mít víc než dost. Já jsem se... Anička se zadlužila a půjčila jsem si od ní 30 tisíc. Na to jsem si nakoupila. Co jsi za to nakoupila? Bazaru, aparaturu, mikrofon. Tak to je šok, no, celkem. Aničko, řekla to sama, ale mě by teď spíš zajímala ta věc, než půjdeme dál, než to všechno prohloubíme, tak jaký to je, když musí nejlepší kamarádka vlastně mlčet a
musí slíbit, že to neřekne. A teď se zeptám upřímně, vy jste věděla a musela jste vědět, že vám to vlastně nemá z čeho vrátit. Věděla, no. To jste si myslela, že bude opravdu slavná, že potom vám ty peníze bude vracet? Viděla jsi ty videa? Viděla. A jaký máš názor na ně? A tak jako není to špatný, možná by mohla prorazit. Kam? A nevím, no mohla by zkusit jo, nějakou talentovou soutěž. Víte, kolik je na různých našich televizích talentových soutěží? Vím. Kolik těch lidí si z těch soutěží pamatujete? Skoro už nikoho. Hvězdnou pěchotu. Ale tak, najdou se výjimky samozřejmě, ale myslíte si, že jste ta výjimka? No ještě do dneška jsem si to myslela. Takže jsem vám vzal iluze, ideály? Myslím, že určitě no. A nejenom vy, ale vzal nejhlavně můj manžel. Ale vy taky jako. Víte, 30 000, to není málo peněz. Pardon, můžu jenom? Můžete. Mě by ještě zajímalo, jakou aparaturu si koupila za 30 000. Já jsem si ještě pronajmula garáž. A co děláš v garáži? Parkuješ? Ne, ne. Tam chodíš, jako když říkáš, že jdeš zkoušet, nebo to, tak si jdeš sednout do garáže a tam koukáš na aparaturu. Tam zpívám. No počkej, ona nedluží jako jenom mě. Ona ještě dluží v celé ulici, víš. A to ty nevíš. Počkej, ona se o tebe půjčila 30 000. No. Od koho jsi se ještě půjčila? Když nejenom od... Od všech. Od všech. Ty dáš takovou studu od... všude. Od koho všeho jsi spůjčila peníze? Co na to říct, tyhle? Já bohužel nejsem rád, když jsem poslem špatných zpráv, ale to, že je tady Anna, tak Anna je tady za spoustu vašich dalších sousedů v ulici. Už se to stalo být neúnosný a Hedviko, já se vám omlouvám, že to tak je, ale ta částka se vyšplhala skoro k 600 000. Ty jsi spůjčil 600 000? To jsi spůjčila po 30 000, to jsi vzvonila na všechny dveře u nás v ulici. Od někoho 20, od někoho 10, podle toho, jak kdo mohl. Proto každý kouká tak divně na mě, když třeba procházím a jako to není možný s tebou. Můžeš mi říct, jak tohle máme splatit? S hypotékou? První. Půl milionu? Říkal jste 600 000? Skoro. Je to jediný, co máš? Nebo to je ještě něco? Nebo máš ještě jednu garáž tamhle někde? Myslíte, že to je k smíchu úplně? Ale já jsem jako zoufalý. Já se divím, pardon, ale já se divím. Tak prostě mám potřebu se smát. Já nebrečím, já se prostě... Já nechápu, jak se můžeš smát? Ty jsi zadlužila celou naši rodinu, utratila si veškeré naše úspory. Proto, aby si mohla zkoušet v garáži a nahrát pár pitomých videí? Já myslel, že tě zpívání baví, aby si mohla tamhle nikdy... Ale já jsem prostě trénovala. Tak ty mi dáš ostudu ve škole, na veřejnosti teda, všude, jo? Tak jako... Ono nejde o to, že možná nejsi v tom zpívání tak dobrá, jak si všichni mysleli, jak jsem si myslel já na začátku. Zpěvanka. Tady jde o to... Ani nejde o mě. Tady jde... Podívej se na Pepu, si dělají srandu, ty ukazujou se jako na co mě. Na tom říct? To není normální, jako. Já přemýšlím, jeho že spolužáci budu... stříhají videa, parodujou to. Já půjdu asi jinám školu, anebo přemýšlím, že školu ukončím. Díky tvoji vině. Co mě ty řekneš, jako? Ukončím školu. Jako já prostě... se teďkom veřejně stydím, jako jo, že to tak je. Prostě ten problém vzniknul s tím půjčováním těch peněz, prostě trošku jsem to zahnala daleko prostě, ale jako nebylo to s tímhle úmyslem, jestli to je a nějaká závislost. A s jakým úmyslem jsi utratila 600 000, když jsi ani nepotřebovala? Můžeš mi říct, za co jsi utratila ty peníze? Prostě jsem si platila učitele zpěvu a... A výrobu videí a podobně. Tamhle člověk dá, tamhle dá. Ale stojí to za prd stejně. Sorry, ale je to tak? Vždyť jsem ti ukazoval, jak se ty videa můžeš sestříhat a nahrát sama. To mi ale nestačilo. Bylo to málo profi, že jo? Mm-hmm. Takhle jste to říkala sousedům, že to musí být profi.
Vy jste jim nabízela reklamu, že v budoucnu, až to bude úplně dobrý, dokonalý, tak až to bude vidět spousta tisíc lidí, tak se jim to vrátí v reklamě. Ale já už jsem s tím zkoušela kolikrát, jako nějak to omezit, přestat, ale prostě to je silnější než já. Já mám mít prostě nakoupit a ten čas toho nákupu strávím zpíváním prostě. Takže ty radši nejdeš utratit peníze za jídlo, ty jdeš radši utratit peníze do garáže. Já teď nechápu, jak to myslíš. Já nevím, za jaký konec se mám chytit. Já teď jsem se dozvěděl, že jsme zadlužený. Že si ještě budu brát další půjčku. Já musím na brigádu ze školy teda. Mám toho fakt hodně, jakoby, takže musím pomoct, no prostě, ale jako 500 000 to není jen tak. Neboj se, Pepíku, to nemusíš střešit. Hele, když to zjednoduším, Hedviko, ten váš přístup, ten je ryze umělecký. Jako mně se to fakt jako líbí. Musím říct, že mě ani nepřekvapilo, že nepláčete a že se spíš smějete, protože člověk potom v takové nějaké hysterii vlastně to tak má. Někdo já to mám i na pohřbu, já se vždycky prostě místo abych bulela, tak spíš se směju, no. Prostě já to neovlivním. Ale smějete se čemu? Sobě? Tomu, že to prasklo? Ne, prostě to je jako projev nějaký emoce, kterou si nedokážu vysvětlit. Já prostě, jako když jsem v nějaký zoufalý situaci, tak prostě brečet moc neumím, prostě to dává najevo takhle. Někdy to dá najevo, že řve přitom agresivně, nebo... Jasně. A já prostě tohle neovlivním, jako. Je vám ale jasný, že vaše rodina je v průšvihu? Je. Jako já, když jsem nad tím přemýšlela, tak jsem přemýšlela na splácení těch peněz a zase se to točilo jenom kolem toho, že půjdu někam zaspívat prostě a tím něco vydělám prostě, nebo tak. Ale víte, i kdyby jsi šla 60krát někam zaspívat, tak na to nevyděláš. No, já se teď dostanu k tomu, co je strašně důležitý. Postavit se k tomu čelem. Zjednoduším to, Anna, protože v kontaktu s vašimi přáteli, sousedy, od kterých jste si půjčila, tak samozřejmě všichni vědí o tomto pořadu. Všichni vědí o tom, že se tady ty věci dneska vyřeší. My jsme udělali malé opatření, které jsme udělali s vaším mužem. A já se omlouvám, že to řeknu, my jsme zastavili ten váš účet na YouTube. Prostě teď ho už nikdo neuvidí. No super, se nemusíme aspoň stydit ve škole a na veřejnosti. Josefku, ale kvůli tobě mi to je nejvíc líto prostě. Samozřejmě kvůli vám je mi to nejvíc líto. Jako, ale jsem si to prostě neuvědomila, já jsem nevěděla, že máš takovýhle problémy, nebo jsem to respektive nevnímala prostě. No, tak směla jsem mě poslouchat líp. A jenom chci říct tu věc směrem k sousedům, což teda se omlouvám, Stando, že jste to nevěděl, protože to jsme vám nechtěli říct dopředu. Tak všichni jsou připraveni nějakým způsobem počkat, ale je potřeba se k tomu postavit čelem a vyřešit to. To ale nesměřuje tohle na mě, tohle směřuje na tebe. Ty se musíš já potřebuji, aby... Nevím. Já, když jsem tě poznal, tak přesně já se zamiloval do toho, jak si všechno brás nad ledem. Místo toho, aby si plakala, tak si se začala smát. Já to teď, když se podívám zpětně, já to začal vnímat, jako kdyby si nevnímala realitu okolo sebe. Já celou dobu mám pocit, že teď žiju s někým jiným. Ale já bych to jako chtěla omezit, tak se půjdu někam léčit prostě, no. Já bych to řekl jinak, léčit do práce. Zpěvu. Běžte do práce a ten váš příjem může sloužit na to, aby se začaly splácet ty věci. Protože se obávám, že váš muž další půjčku nedostane, protože hypotéka je dost velká na to, aby... Ale to není, že prostě bych nedělala, že jsem lenivá, ale půjdu normálně zase pracovat. Aničko, děkuju vám, mějte se hezky. Ať se daří ve škole. Díky, taky. Mějte se hezky, Stan. Mějte se dobře. Já to beru jako slib. Neberte to jako výsměch, berte to všechno jako pomoc. Jsou někdy věci, na které se musí zkrátka čekat, kterých se musí nechat. Mějte se dobře. No, kdy budeš do práce? Ano, sny si musíme plnit, to je pravda, ale musíme vědět, že to neohrozí ty ostatní a nebo nás, to už tak v životě bývá. Přátelé, mějte se moc hezky a budu se těšit u dalších nebezpečných vztahů. Na viděnou.